Magic Box uvádí. Doufám, že dostanu kabelku od Kate Spadeový. A není jaký aušus z obchoďáku. To já chci přinejmenším pradu, holky. Gwen, tak tohle mým dětem ani neříkej. Snažím se, aby znali hodnotu věcí. Spadeová musí stačit. Hele. A co pak bych chtěla? Od starouše Santy, Gwen. Stačil by věrnej manžel. A kdyby to nebylo možný? Víš, co si myslím, lásko? Co, zlato? Modlil jsem se k Bohu, aby tenhle pták nechutnal tak jako loni. Aby byl měkký a plný šťávy. Jo, šťávy, to by bylo bezva. Něco jako milostná předehra. Já toho ptáka nechci píchat, ale jíst. No vážně, ona ho sušila snad už od díku vzdání. Pojď, Skribblesy. Něco ti dáme. Skribbles. Jeden brambor? To je bezvadný. Dva brambory? O, to je dobrota. Tři brambory? Tak šup tam. Oh. Hele, ty teplejsníku, vrazím ti tu vidličku do oka. Co poprosit Santu o koule? Bet, pomodli se. Dobrý Bože, děkujeme ti za hojnost darů, kterou nám poskytuješ, i za to, že naše milující rodina může být o Vánocích pohromadě. Dále ti děkujeme, že nejsme chudí. Nebo Simojci. Děkujeme ti za firmu Mexican Pharmaceuticals. A pomoct těm, kdo nemají takové štěstí. Santa? Ano, Virginie, Santa Claus existuje. Kdo jsi? Co to děláš? Chceš servát? Ďábelský Santa. Yeah.
Hell Township, Štědrý den. Co to do těch vánočních sendvičů dávají? Krcena na dívku majonézu. To zpomal. A přestaň žužlat tu pitomou žvejkačku. Jo, krocena, rozinky, vločky, brusinky a gumový medvídky. Seš fakt moc milej, prevíte. Dám si prostě jen hovězí pečení, ale to tučný nechci. Jsi stejnej cvok jako ten tvůj bláznivý děda. Doufám, že si potom mizerovi nezdědil i neúctu k Vánocům. Řekni mu radši, ať si ten barák trochu vyzdobí. Tak, jak se máte, paní Talbotová? Ten sendvič stojí 4,70. I se slevou pro důchodce? Ovšem. To je teda krádež. 4,50 by se vám líbilo? 4,50. Dobře. Tak prosím. A přeju vám moc hezké svátky. Nech si ty politicky korektní keci, ano? Popřej mi šťastné a veselé. Pardon. Šťastné a veselé Vánoce. Díky. A ty mi taky vles na hrb. Co je ty pis do jedna? To je moc milá paní, viď? Chci vám ukázat, jak moc si vážím vaší práce, víte? Oh, tak to děkujeme moc krát. Není za čo otevřít to. No tak, tak dělej. No ne, sněhová koule, díky. Není zač. To je Wisconsin? Ano, jsou tam i ty zvlněné pastviny. Vím, jakou si měla radost té loňské, kde byl Delaware. A co si dostal ty? Hodiny? Děkuju. To nejsou jen hodiny, to jsou ilustrované hodiny, co ukazují čas. Ve všech časových pásmech, ale tady je Mexico City, Frankfurt, Nové Dili, Hartford a tady je Reykjavík. To neznám, ale víš, kolik tam je. To je skutečně nádher. Jo. Děkuju vám mockrát. Tak běžte, běžte, ještě Štědrý den, konec práce. Tak jděte. Děkujeme. Jo. Mac, tohle je tvoje. Jedno si zapiš za uši, mě nikdy nedostaneš. Děkujeme, pane Greene. Chceš hodit domů? Jasně. Naladili jste si rozhlasovou jedničku. FM. Nastavte si nás a knoflík ladění vyhoďte. A teď už tu pro vás máme vánoční předpověď. Hell Township bude těsně nad bodem mrazu, takže se pořádně nabalte a hoďte do krbu další poleno. A to samé platí i pro ty z vás, kteří pojedou do Hell's Bell. One for the kids who like to get toys, two for the ones who like to make noise, three for Santa 'cause he rolls with elves, and if you're feeling my flavor, just rock the bells. Ty nemáš moc rád Vánoce, viď? Nikdy jsem neměl důvod. Jak to? Nevím, vždycky mě zklamali. Třeba jsem chtěl nějakou videohru a místo toho jsem vyfasoval dětskou troubu na pečení nebo tak něco. Thank you.
Dědo? Dědo, jseš doma? Dědo? Dědo, to jsi ty? Už je druhá krabice, co jsem upustil. U všech pekel, proč ses neozval? Trochu se s tím svým dovoláváním pekel kroč. Vždyť se to tu po peklu jmenuje, Bože. Pravda. A právě proto nikdy nepoužívej Božího jména pro nic za nic. V bunku praskla žárovka, jenže jsem zmačknul vypínač a nemohl jsem si vzpomenout, jestli jsem ho vypnul nebo ne. A tak jsem musel vypnout elektřinu, abych vyměnil žárovku. V bunkru? O čem to mluvíš? To si děláš psinu, doufám, že nejde o další z těch tvých potrhlejch záchvatů. Tak proto ses mi neozval. Měl jsem moc práce. Hele, co je to? Hele, na to pozor, to je louskáček. To vidím, jen mi připadá až moc vánoční. Věděl jsi, že kaštan může vybouchnout, když ho nepropíchneš, než ho opékáš? To je fakt úžasný, dědo. Říkal jsem, aby zdával pozor. Mohl si přijít o oko. Chce to ještě vychytat mušky. Zařaď to mezi nepovedený nápady vedle hnědýho toaleťáku. A co je s tím bunkrem? Pozor na hlavu, Niky. Dědo, nechceš mi to vysvětlit, víš? Občas mám pocit, že jsem jedinej ve městě, kdo si nemyslí, že jsi cvok. A upřímně, už taky pochybuju. Ať si lidi myslí, co chtějí, tady jde o přežití. Vím, co říkají, slýchám to celý svůj život. Ale to radši budu živý podivý, než mrtvý ignorant. Tak co, Santouši? Kolik vánočních chechtáků tam máš? Nevadí, že se chováš jako nevrlej dědek, ale podle Telbotový nenávidíš Vánoce. Zatracená bába pitoma. Nevím, proč Santu komercionalizovat. Nebyl to vždycky ten líbezný klouček z plakátu na Coca-Colu. Pardon. Co? Proč? A bože, to snad ne. Vždyť jsem se omluvil. Dědo, chci znát o Vánocích pravdu. Ale nechci, abys mi vykládal, že Santa existuje. Na to jsem už trochu starý. Letos bych si dával pozor, o co vlastně Santu prosím. Proč? Jsme Židi, nebo co? Dobře. Tak jo, pojď za mnou.
jsi dnes samý překvapení. Za celoživotní službu? Dědo, netušil jsem, že jsi byl v armádě. Nebyl. Co je zas tohle? Necronomikon? Když pořád chceš pravdu, tak se tu strašlivou pravdu dozvíš. Sedni si. Tohle je kniha Klaus. Je v naší rodině o bezpočet generací. A to tam je? To, o klán Dolik, Worstu, Kýsady, Worstu, hej. Normálně, dědo. V dějinách lidstva. Nevím, proč nechceš používat starou norštinu. Když ji nebudeš procvičovat, nikdy se v ní nenaučíš mluvit a číst. V dějinách lidstva došlo jenom ke dvěma neposkvrněným početím. Poprvé šlo o Boha, panu Marii a jejich syna Ježíše. Podruhé o Satana, panu Eriku a jejich syna Santu. Když měl narozeniny, vždycky docházelo ke spoustě nevysvětlitelných úmrtí a vražd. Tomuto dni se pak začalo říkat den vražd nebo také den zabíjení. Křesťanství se postupně šířilo do světa a když přicházel den vražd, lidé z měst pořádali křesťanskou mši neboli Christmas. Při ní se modlili k Bohu a prosili o ochranu. Počátkem 11. století na sebe vzal jeden z božích andělů lidskou podobu. Jo, tady nemá člověk trochu klidu. Mary, Nikki, máš tady kamarádku? Jen pojď, holčičko. Dobrý večer. Snad vám bude rosomák chutnat. Táta ho ulovil dnes ráno, dalo mu to zabrat. Je tak čerstvý, že skoro cítíte jeho dech. No ne, díky. Až doteď jsem si vůbec neuvědomil, že jsem nic nejedl. Ale rosomáka jsem asi nikdy neměl. Ten vypadá nádherně. Snad to moc nevychladlo. Co tady děláš? Jen šířím vánoční veselí. Co je to? Tak si to otevři, ne? To je zbraň. Nechci vypadat nevděčně, ale přeskočilo ti. Ne, ty pitomče. Tohle je něco mnohem víc. Říkal jsi, že bys to chtěl. Jsem šťastný jako blecha. Někteří lidé nevěří na ducha Vánoc. Myslí si, že by Vánoce neměly vůbec existovat. Že se z nich stala komerční záležitost, ano, to si myslí. Někteří lidé nevěří na ducha vánoční štědrosti. Ne, nevěří. A někteří lidé si dokonce myslí, že naše charita je pro lenochy. O, přátelé, charita není pro lenochy. Charita je pro potřebné. Sáhněte hluboko do svých srdcí a kapes. Dejte jim své peníze, vidím na tom talíři mince. Dejte jim bankovky, dejte potřebným hlavně bankovky. Ukažte jim, že máte v srdci opravdu skutečného ducha Vánoc. A nebojte se projevit. Pomodleme se. Ne, vážně to nejde. Jsem ještě v práci, chápeš? No, počkej. Jistě, že vím, co je zítra za den. Ano, zbor měl trochu zpoždění, posílám ti pusu, pa. Tak, jak jde, Time? Vzbudil jste velkou pozornost, opravdu. Je štědrý den. No, tady máte dáreček. Nikdy jste tu nebyl, pastor. Jo, kočko, pěkný kozy. Zlatokopky.
Tam se ženeš, tlusťochu. Chci tu nacpat pár půjčo. Ta sotva. Co nám to spadlo komínem, tak šťastné a veselé. Přemýšlel jsem o dárcích. To je přece podstata Vánoc. Je to pravda? Zlobili jste. Když se nepůjdu vyspat pěkně do Růžova, budu nakonec vypadat jako vy. Teď držme palce našim zlatým hodům. Dobrou, dědo. Šťastné a veselé. Tak promiň, no. To nic. Podle tebe je cvok, že jo? Ne. Je trochu zvláštní, ale cvok, no, to snad ne. Trochu zvláštní. Tomuhle ty říkáš zvláštní. Zvláštní je třeba člen střeleckého klubu. Člověk, který si po zdech rozvěsí zvířecí hlavy. Je to otec někoho, koho znám, víš? Promiň, Nikolasi. Neměla jsem k vám asi dneska chodit. Jo, a ozvi se, až budeš připravený na dospělejší vztah.
Veselé Vánoce. Lidé z měst pořádali křesťanskou mši, neboli Christmas, a při ní se modlili k Bohu. Pane Bože, dědo. Bůh vyslyšel jejich volání a poslal jim z nebe anděla. Ten vzal na sebe podobu starého muže. Nedaleko od domova narazil na mladého, špatně naladěného Santu. Ten zrovna rybařil na zamrzlém jezeře s malými lidmi z Elfy. Anděl věděl, že Satanův syn rád riskuje, a tak mu navrhl sázku o to, komu se povede poslat po ledě balvan tak, aby skončil co nejblíže u díry v ledu, ale nespadl do ní. Pokud by Satan vyhrál, dopravil by ke svému otci rakev i s tím staříkem, který by tam navěky trpěl. Kdyby vyhrál stařec, Santa by nejen musel na tisíc let přestat s dnem vražd, ale taky by z něj musel okamžitě udělat den radosti. Den veselý. Santa si myslel, že to musí dozajista vyhrát. Žádný smrtelník nad ním nemohl zvítězit. Byl si sebou tak jistý, že hrál první. Jeho kámen skončil těsně vedle díry, aniž by do ní spadl. Teď byl na řadě stařec. Jeho kámen pomalu klouzal po ledě. Narazil na Santův kámen a měl ještě tolik síly, že ho shodil do díry. A stařec vyhrál. Sakra, to bylo přesně před tisícem let. Lhůta vypršela. Uja! Gonad, operační syn kosmické obrany. Je vyhledávač Santy? Kolik ti je? 16. Ne, Santa neexistuje. Mrzí mě, pokud ti to rodiče nevysvětlili. Je to cvok. Boží hod. Andílci, Santa vám, myslím, něco přinesl. To jsem zvědavej, co to je za krámy. Už si můžem ty dárky otevřít? No jistě. Tak čup, děcka. Podívejte se, co vám přines. Sakra. A teď okamžik ticha za oběti včerejšího tragického požáru, který propukl
u zlatokopek v domě bez hrdců. Přestože šlo o morální hříšníky, byli součástí naší komunity a zaslouží si účast. Modleme se. Pomodleme se za jejich spásu. Za křišťálovou Kristu. Hříšnou Helu. Chytrou Pamelu. A zlou Lenu. Máme zavřeno. Je mi líto, máme zavřeno. Jsou Vánoce, pochopte to lidi. Tak co je, chcete jíst? Jděte naproti přes ulici. Je tam bezva, thajský bufet. Jsi spletl adresu, tlustěchu. Mačej! Dobrá! Já ti utáhl! Já! Tady! Dobrá! A! Uj! Dobrý den. Co chceš? Máte žvejkačku? Už došla. Řidič, který vozí zboží, uhořel v tom známém Humpejzu u Zlatokopek. Slyšel jsem to v rádiu. Kruci, tak to je síla. Máme už jen tu. O týhle značce jsem v životě neslyšel. Ale co? Zkusím to. Se, no, 2:30. Menší nemáš? Víte, tohle je mrňavý město. Ale ještě jsem vás tu neviděl. Zrovna jsem se přistěhoval. Tam u nás bylo moc násilí. Vůz číslo 2, zajeďte na Main 313. Máme tam hlášený vandalismus. To je lahutkářství. Hej! Šťastný a veselý. Existuje. Já myslel, že na něj Židi nevěří. Ne! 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 Tak to by stačilo. Jakže se jmenujete? Rabinovic? A co vy? Šlomo? To je něco jako Šalamoun? Tak, co se tu stalo? O. Oh. Zdá se, že někdo pana Greena na svátek světel zhasnul. Tady Šlomo říkal, že viděl před obchodem někoho v santovském kostýmu. V santovském kostýmu? Určitě. Dobrá. Něco tady rozhodně není košer. Vezmu tě na stanici a tam si popovídáme. Pojď si. Seber taky ty muže venku. Pojď, chlapče. Pozor na hlavu, Jicaku.
je tam, Mary? Kdo je tam, halo? Meg! Nikolasi, kde vězíš? Já vím, byl jsem tam. Co? Co vyvádíš? Jsem na policejní stanici. Můžeš mě vyzvednout? Jo, přijedu. Tak jo, díky. Joseph! Nikolas Joseph! Máš jít za kapitán. Tak to je veselá taškařice. Podle očitého svědka vycházel z obchodu ve chvíli, kdy si tam dorazil člověk v santovském obleku. Kapitáne, tahle věc je možná starší než my všichni. Santa Claus není mýtus ani legenda, je skutečnej, jenže teď už nenosí dárečky. Synu. Takže podle tebe Santa masakruje všechny lidi, ať byli hodní nebo ne. Přesně tak, kapitáne. Hele. Tady. O, to jsou nádherné hodiny, ale co je mi vlastně do toho, kolik je v Greenwichi? Podle mě máme čas do 7 večer, to bude na pólu půlnoc. A čas na severním pólu je stejný jako v Greenwichi, chápete? V 7 hodin by mělo to šílení přestat, Vánoce budou pro Santu končit. Možná. No, díky za ty báhorky, ale já už vím, jak se určuje čas. A teď chci slyšet o tom Santovi. Kapitáne, můj dědeček si myslí... Tvůj dědeček. Tak to mi bohatě stačí. Vyslechněte mě. Jsi cvok jako on. Takže díky, že jsem s tebou musel ztrácet čas. Zní to šíleně, ale musíte radši mi věřit. Běž. Běž, nebo tě budu muset nechat zavřít do blázince. Počkejte. Tak fajn. Já vás varoval. Místa vytvářejí vánoční stromeček. Možná, že další oběť bude přímo tady. Chápeš? Jako hvězda na špičce. Jo, vraždy podle stromku. Já nevím, mně to připadá spíš jako mnohoúhelník. Jo, to je uzavřený geometrický útvar. Uzavřený obrazec, stvořený řadou sousedících úseček, nemyslíš? Mac. Děje se něco šíleného a smrt pana Greena je jen začátek. Jak to myslíš? Musíme zajet k nám a najít dědu. Dále! Kdo to zase otravuje? Vzhledem k tomu, co se děje a ty knize Klaus, si už nemyslím, že je děda cvok. Je v celém městě jediný, kdo má rozum. Tady podle toho by to všechno mělo skončit. Za 4 hodiny a něco. Co to máš s tím kapitánem? To je absurdní. Je to vůl. Kapitán? Tohle není kapitán. Kruci! Musíme jet honem pryč! Jeď! Pod sedačkou má táta bouchačku. Je pryč! Bože! Náboje! Nemám náboje! Co blbneš do háje? Chci mu to stížit! Mě nebo jemu! Co teď? Na, odjistí hlaveň! Aha. Musíš zlomit hlaveň! Nandej nábojnici do závěru! Prostě jí vraž do té díry! Zastav! Co? Dupni na brzdy, ať přelítne dolů! A teď plnej!
Drž to! Dělej! No tak honem! Dědo! Dědo! Pane Houstone! Pane Houstone! Dědo! Sklep je ve sklepě! Den zabíjení, měl jsi pravdu, dědo. Promiň, že jsem ti nevěřil. Sledoval vás sem někdo? Děcka, nesledoval vás Santa Claus? Snažil se nás zastavit a Nikolas ho zastřelil. Ty jsi zastřelil Santu? Kde to vůbec jsme? Kolik máme času, dědo? Na pólu bude půlnoc za 3 hodiny a 8 minut. Pokud vás Santa sledoval, jsme v nebezpečí. Postavil jsem tu úkryt, ne pevnost. Co tady ty lidi dělají? No to je snad fuk. Obzvlášť přes den. Zajdu je varovat. Jerry, počkej. Nikki. Jdu za ní. Běžte domů. Zmizte. Honem pryč. Promiňte. Dolů! Dělej, musíme odsud zmizit! Jsme na Vánoce ve sklepě a chce nás zabít Santa. To je fakt úlet! Co budeme dělat? Mary, buď tak hodná, přines mi z lékárny i mazo. No, paráda, použijeme proti Santovi mastičku. Že by přestal řádit, když ho zbavíme plísně na nohou? Mary, prosím. Tak už ti zase hrabe. Na. Na co to je? To nám tady bude platný, jak se dostaneme do garáže. Věř mi, Nikki. Pojďte. Nikolasi, já se bojím. Já vím, ale dobře to maskuješ. Stačí, když přežijem 2,5 hodiny a je to v pohodě. Stejně se bojím. Voilà! Zajedeme do Hellspells varovat všechny, koho najdeme. Takže nakopněte ty skutry a honem pryč. Ty jsi zvážně dopřával, že jo? Co pak to tam schováváš? Máš na břiše ruksak? Moje žena je náramná kuchařka. Ale jako kadeřnice za moc nestojí. No tak, na tohle jsem čekal hodně dlouho. Ale ne tak dlouho jako já. Jenomže tvůj čas za chvíli vyprší. Takže ty jsi už přestal rozsévat radost do dětských srdcí po celém světě? Já nesnáším děti. Celá století jsem dostával miliony dopisů. Ale teď už můžu všechny ty spratky vyhubit do jednoho. Taková doba a nepoučil se. Tak dost. Jen jediná věc může završit ten vražd. Nikki, jeď! Neupustím tě, pojď! Rychle, jedou!
trochu převálcoval můj sok. Naskoč! Ještě jednou. Pozor. A raz, a dva, a tři. Co to má být? Krucinál? Půjdete mi tam s ním. Říkáš na mého soba. Co to tady pro boha vyvádíš? Jen se snažím vnést mezi lidi trochu bázně z Vánoc. Někam zalezem a budeme se modlit, aby Vánoce netrvaly 12 dní. Musíme jít, pojď! Najdi něco jinýho, Supermane. Tak teď už nás tutově nenajde. Zavři zobák a pomoz mi dovnitř. Hele, musíš co nejvíc vydechnout. A ty mě musíš postrčit. Kriste, pane Nikolase, to musím být vždycky já, ta iniciativní. Kolik
máme času? Hodiny jsou v bagi. Co je to? Louskáček. Vážně? Nesahej na to! Děda ho tam zřejmě přidal. Jeho poslední vynález. Hele, je tu cedulka. Že by přání? Každý dárek musí být praktický, s láskou děda. Měl tě moc rád. ...58 minut a bude to. Takže co chceš dělat? Schovávat se a čekat, až Vánoce skončí? Za chvíli to bude a bude dál zabíjet. Musíme ho teď zastavit. To snad ani nejde. Viděla jsi, co se stalo, když jsem ho střelil. Máme dvě možnosti. Obranu nebo útok. Můžeme se bránit a snažit se ho do půlnoci, kdy ztratí moc, nějak zdržet. Nebo můžeme vyrazit do útoku a přivést ho do rány těm střelcům. Takže to zkusíme. Vypadneme, ale tentokrát dveřma. Která nefunguje. Tak s tím třepej. Ne, zasekla se. Krám jeden. Chce to trpělivost. Jo, ale na to není čas. To jsi byl ty? Kdo je tvůj táta? Taťka Santa. Dělej, padáme! Ale kam? To je Bůh! Zapomeň na to, co jsem říkal, radši to zkusíme s tou defenzívou. Víš jistě, že to bude fungovat? Sakru. Musíme se schovat. Pšt, tohle je knihovna. Nepohnul se tu ani vlásek? Vánoce mohou lidi vyděsit až k smrti. Jméno nadarmo, blbče. Mluvíš jako můj děda. Dráš na toho blbce. Není ti nic? Bolí mě hlava. Nech toho, ty bábovko. Pořád mi nejde na rozum, že po nás jde zrovna Santa. Nějak to zvládneme. Už brzo budeme doma. Právě mi došlo, že nikoho nemám. To mě moc mrzí, Nikolasi. Ale máš mě. A navíc vím, že na tebe bude tvůj děda vždycky dohlížet. Ať se stane cokoliv, jsem rád, že jsem s tebou. Je to nádhera, jak ty svátky vždycky lidi dokážou zblížit. Jsem Santa Claus a ne nějakej Drákula! Pojď!
Al Diogo se nezlíhlo, Jondra já. Znovu, ten bláhový archanděl Hellsgate Wilson. Jediný anděl, který se kvůli pozemské ženě vzdal nesmrtelnosti. Začínám si konečně zase připadat jako kdysi. Hele, tvůj děda je anděl. Bude na tebe dohlížet. Přísahám, že už nevezmu boží jméno nadarmo. Je ti odpuštěno, Nikolasi. Promiň, že jsem ti nedokázal způsobit větší muka. Jak jsi věděl, že tě najdu? Říkal jsi přeci, že pro mě přijdeš třeba do pekla. Tak jsem se odstěhoval do města s peklem ve jméně. To bere všechno tak doslovně. Musel jsem mít jistotu, že sásku dodržíš. Bylo to snadné tě najít. Milý Santo, skoro celý rok jsem vůbec nezlobil. Chtěl jsem tě vidět v obchoďáku, ale děda se vrátil pozdě z tréninku curlingu. On tam vlastně ani nechtěl jít, takže ti píšu, abys věděl, co chci k Vánocům. Mohl bych prosím dostat dětskou troubu na pečení? S pozdravem, tvůj Nicholas Julson, Meadowlark Lane 29. Hell Township. Nech toho chlapce jít. Chceš přece mě. Právě naopak. Věděl jsem, že mě ten kluk dovede k tobě. A teď je tu poslední Julson. Tak co s tím uděláme, Santo? Napravíš si reputaci? Tentokrát stanovím sásky já. Pokud vyhraju, nebude žádný den zabíjení. Budeš sekat dobrotu, ale tentokrát už navždy. Co ty na to? Když prohraješ, půjdeš do té pekelné díry a tvá duše tam bude navěky úpět. Co říkáš na to, ty? Dědo! Nicky, pamatuj si, že jediné pořádné dárky jsou ty praktické. Hraj! Doufám, že jsi tu dovolenou užil. A teď to dokončíme. Zase se s ním shledáš. Co nevidět? Hodiny na pólu právě odbyly půlnoc. Vánoce už pro tebe skončily, Santo. Poslyš, většina lidí dělá stejnou chybu. Správný čas na pólu je úplně libovolný. Protože tam se všechna časová pásma úplně zbíhají. Disney strach, ale poučí. Takže, tím chci říct jen to, že Vánoce skončí tehdy, až já řeknu, moulové. Kaš tam. Lukáš, podej mi ruku! Držím tě! No tak! Pamatuješ se na mě? Zaber, dělej! Ah!
Drahá, měl jsem děsivý sen. Viděl jsi kandované ovoce? Tak, jste v pořádku? Jde to, ale musíš mi něco vysvětlit. Chlapče, velmi jsem tvou babičku miloval. Přišel jsem kvůli ní o veškerou svou moc. Říkám vám, děcka, Santa blafuje, je teď bezmocný. Půjdeme za ním a skoncujeme to jednou provždy. Tak fajn. Jo. Jdeme. Dědo? Já teď už dál jít nemůžu. Neopustím tě, dědo. Už ne. Já jsem z tebe nechtěl vychovat slabocha. Tak běž! Slibuju, zase se objeví. Je čas přejít do útoku. Medvědi žerou lososy. Stojí tam celý den a čekají, až vyskočí z vody. Touhle roční dobou vypadají příšerně. Mají uslintané tlamy a tak. Hele, tam je ten vůl, co tady předtím tak blbnul. A moje sestřička. Potřebujem pomoc. No tak, honem, honem. Jak by se ti líbilo, kdybych všem řekl, že máš na stěně hlavu pořádného paroháče? Jak to myslíš? Polovina z vás o tom určitě celý život snila, že ulovíte macka. A ty opravdu o nějakým víš? Připravte se, umím ho přilákat pískáním. On měl pravdu. Je tam sob. Co? Se? Vážně, dívej. Zapíšeme se všichni do historie. Na, dokážeš to. Tati, kde jsi vzal takovou bazuku? Vinný mi ji dal k Vánocům. Praštil se pořádně přes kapsu. Není to bezva? Stálo mě to jen jednu plíci. A taky hlasivky, co? Tohle vypadá na Santu. Vánoce asi skončili a Santa zůstal na severním pólu. Meg! Pastor Timmons. Takže pastor je ten úchylnej Santa. Tak to je síla. Dělal jsem mu ministranta. A? Co? No tak, radši uhněte. Teď to tu nebude hezký. A nezapomeňte do té zprávy napsat, že je ta protitanková zbraň řádně registrovaná. Díky. Vrátíme se teď do klubu. A Mary, půjdeš nám pomoct? Ne, užij se to, tati. Proč jsi nic neřekl? Vánoce skončily. Santa je pryč. Proč by měli žít ve strachu? Pořád tam někde je. Moje sága právě začíná. Tohle tu asi nechal tvůj táta. Možná to potřebuje. Dostal jsem tě. Hele, já dostal tebe. Ale mlátíš jako holka. A ty líbáš jako chlap.
Takže pan Satan. Správně je to Šatan. Aha, jako ten hokejista. No, máme pro vás spoj ve Winnipegu a pak pokračujete přes Borneo na severní pol. To souhlasí. Kolik sebou máte zavazadel? Jen jedno. A ten pytel jste někdy spustil z očí? Tak, za 10 minut budeme nastupovat. Ano, děkuji. Tak další, prosím. Santa, bye-bye. Bye-bye, Santa. I know it's too bad. I thought you were sweet and nice, but I think we've been had. V českém znění. Bohuslav Kalva, Dalimil Klapka, Radek Hope, Eliška Pohorská, Jiří Prágr, Bedřich Šetena, Jana Altmanová, Tomáš Juřička, Jana Mařasová, Jitka Moučková, Miroslav Středa, Svatopluk Šuler, Jiří Hromada, Dagmar Čárová, Tereza Chudobová, Radek Škvor, Oldřich Heilich a další. Překlad Zbyněk Ryba. Produkce Evelína Vrbová. Zvuk Jiří Moudrý. Dialogy a režie Jiří Ptáček. Pro Magic Box vyrobila LS Productions Dubbing v roce 2005. Santa, bye-bye. Bye-bye, Santa. Santa, bye-bye.